Takže uloženo. Nemáme ji tamhle, nebudem to zdržovat. Dneska nemohu to jako nějak super obtahovat, takže. Ale když už jsem. Když už jsem tady. Mám ji zpátky, no je jasný, že mám ji zpátky, protože tady je co. Hajzli, aha. Čekám, že tady ale přijdu, ale čekat, že mě zase něco překvapí. Tohle to bylo zase ne. Čekaj, já bych to nepoděl, ale jo. Tak jo, tak s tou hrou pohnem, tuším. Že se to tam fakt. Gravity and life support on reserve power. Primary systems offline. Main centrifuge offline for repairs. Damn it. That's what I thought. What? The gravity centrifuge is under repair. I'm gonna have to go down to engineering. This should be interesting. Is it safe? I don't know how it could be. I'll let you know. A už jsme ve starém dobrém Dead Space, jo. Mám tu loď a potom musím opravit. Myslím si, že můžeme sekundárně nepoužívám. To je značka poškození. A je to kapacita, že poškození je to, to jasně. Nabíjení mě nějak nebere. Plazmová řezačka. Ta zbranice mi poškození na maximum dostanu tady. A tohle to taky není špatná věc, ale já už víc nemám. Tak jo, dobrý. Nic nemůžu řešit. Pokud tu nebyl. To už je klasická Ishimura, to si pamatuju, to bylo ono. Opravuje motor, opravujem tamhle to, ty krásy. No a jedničku chci taky jako, ale čekám, až bude skladem, či někdo někdo prodat. Ale jedničku rozhodně. S tou se počítá, s tou se počítá, že to vlastně. Začátek. Drobež vodě a všechno logicky po sobě. Rozumíš tomu příběhu, protože je hodně jednoduchý až moc, jako, ale ne, ve špatný. Já mám ji na druhou stranu, tak jdem tu jen, no, dobře. Ale to, to byla klasická i šumrácká věc. Jdeme na lodi, hodně cest, ale... Jestli to byla chlubo, tak to nevím, co máte jako nechlubo. Však to lodi vypadá, jak je velký odpadkáč, tu to chvíli. Co mě překvapuje, že hra... Hra jako... se nedává nic. Tady to rozhodně není. Aha, tak jo, no.
Jako já to na hard, ale použil stázy, to by bylo asi pěkně nahrané, si myslím. Zajímavé, jestli jsou opravdu jako ty tyčky kompletní ty textury, anebo nebo jestli to jenom jakoby udělaný podobně, aby jsme ty skřínky jsou jiný, než jsem byl teďka zvyklý, takže asi jo, asi je to převzatý ten level design úplně z té jedničky. Co bych tomu věřil? Tak, jsem plný. Dobrý, že mi přestalo jakoby... Jo. Je mi to jasný, je mi to jasný. A tady byl sejvík, tady byl sejvíček. Space je o tom, že se člověk bojí jako král furt, takže... Jak já říkám, dokud se sejvuje, tak je to v pořádku. Protože ta hra má dobrou obtížnost. Efekt toho rasou je pěkný. Kapičky náhodou.
Dziękujemy za waszą współpracę. Ja to wolę, jak sam se zimno, nie ma zwracało przez samą listę, ale tam cię nie dosiąść. Tak, jo. Ale później už rád, a já to tady trošku. Nábojíš, ne, já mám teďka tak nějak jako do té fázi hry. Už náboje neprodávám, to co můžu, prostě. Už ne, většinou. Čtyři dny, 16 minut. To jsem rychle. Entering zero gravity. Vstupuju na zero gravity. Tady se ještě asi bojí věc. No. Mám jít hír, tak jdu hír. Já už to chápu. Tak co, kdo chybí tady? To by mělo být tohle. Ještě jeden, jo, ještě tady jeden. Jasné.
být zpátky, jo. Jsem v 8. kapitole, jsem dneska začal, myslím, že je 12, 13, takže... No, jestli říct, že běžím půjce hry. Ty krávo, tohle to jsem zapomněl, úplně, že to tam bylo. No jo, že to bylo v té jedničce, no. Ale ty jako musím uznat, že dobrý to spomínka, dobrý to spomínka. Ellie, I've got the centrifuge online. I'm heading back towards the tram station. Okay, I've almost got us disconnected from the mag rail. Keep me posted. Kouříme si, když to se nejde nejlepší nápad. I would never. But son, Daddy's not a murderer. Strauss! Strauss! He's not real. Yes, he is. You can't see him because you haven't taken the steps, Strauss. You will be put down. The screwdriver. Step three. Yeah! Strauss! Ellie! Shit! Takže teď jsem dostal na rektál. Teď jsem si zrovna zapál do tady toho plutonio. Říkám obecně o Space, že o týdne.
sračky, nebo mám čudnou, jo, ale to už není ono, ale stojí za to. Záku je furt dost. Plamenovit bych nejradši prodal, aby mi nepadaly do něj ty, no. Jakoby. Ale v některé fázi hry se možná může hodit. No. No a... Si myslím, že už jsme možná v té jedenáctce. The bastard bit me. What? Ah, shit. Are you okay? Yeah, I'm fine. But he stopped talking. He won't look at me. How's it going at your end? And please tell me this plan is going to work. I'm almost there. I'm headed to the bridge now to activate the gravity tethers. Well, good. They're swarming in through a hole in the medical deck. At least you won't have to go through there. Unexpected obstruction ahead. Shutting down. Welcome to the medical deck. Crap. Stázejí vody tady nejsou úplně špatný, no. Takže tam... Aha, jsem. Takže tam tady mají to pátra. Já si jednou budu sem lezit, že jo. Zvýšený damage na tyhle zbraně. Miluju to. Na mě nachází ty momentálně munice. Jo, rychlost nabíjení se zvednul, proto mi to přišlo, že to nenabilo. Ono to nabilo ve zbežnosti. To bylo velice jen rychlý jenom. Dobře, tady zarejem něco bude. Ano, na moje dvě sekundárky. Takže si myslím, že bych se mohl malinko healnout.
se s tím někde vrnčeno. Jo, to bylo celou dobu vrnčený. Bylo to vypadalo napůšený. No, klasika z Dead Space, prostě si někde musíš ničem pomoct. Stáze, takže byl potřeba stáze, jo. Nebo hra mi říká, doplň si stázy, protože asi bude potřeba. Nábojem, který úplně nemá. Ale to... To se vypne takhle. Já, slyšel ještě.